sei. Ne tai sa mi siro ku. Ne tai sa mi. Tak, doleva, ne tai sa mi siro ku. Nohama to dělej. Ty se těma nohama a potlač si ho, tak. Spěchej. Tak, ty spěchala z dálky trošku zbytečně. Tak, a chválej, stejně. A dívej se, jak to na tu řadu vyjde, ten nájem. Co ještě? Musím to dělat. Zvedni si, tak nohu spravit. Povol tu vnitřní otěž, on spraví nohu, hop.